Máma mě zbudila teď, že je prej na zahradě papoušek. Normálně někomu uletěl papoušek. A přistál nám tady na rejskejch. No to je neskutečný, jo? On ten papoušek asi někomu uletěl. To není jinak možný. No to není možný, jedině, že už bychom se tady ty zemský polokoule potočili tak, že by tady papoušci lítali normálně. Ale to je zajímavý. Ale on normálně tak zvláštně jako volal, jo? On dělal jako kuku, kuku. Ono to není kuku teda, jo? No kuku to nebylo. No jestli to není nějaký papoušek skřížený s kukačkou? Ne, to ne. No to počkej, ne, počkej, ale půjdeme se tam podívat blíž a pomalinku. No. No ptáci jsou z něj celý vedle. On tak zvláštně mluví úplně. Hele, on sedí tamhle zase na třešni. Na větvi třešně Jaroš sedí. No, frnka je pryč, normálně mi proletěl kolem hlavy a je pryč, tyhle, přes bořek, tyhle, ven ze zahrady. My jsme říkali s mámou, že bychom zavolali jako nějakou odchytnou stanici, jo? Vůbec nevím, jak se tohleto řeší, jestli existuje taková služba, ale myslím si, že než oni by přijeli, tak jako by byl večer, jo? Rozhodně jsme se ho nepokoušeli chytat. Za prvé bychom mohli něco udělat, že jo? A za druhý do čeho chytit, když na to nemáme žádný prostředky. No, tak. Poraďte, co dělat v takovéhle situaci, když vám papagáj přistane na zahradě. Čau, Jirka Broky.